výheň. Vidíte sami. Tak, tady máme další část. Sakra. Je. Tyva hustý. Ty krávo. Hochu, tak tady s tobou muset pořádně nasvítit, vole. Vydávám do tyhle ty budovy. Tady je naše známá mintka. Je to jenom obyčejný nějaký sklad. Nic zajímavého. Ty vole. Teď fakt nevím, jestli tady byly tyhle ty skříně vytažené. Ale tady je právě, že je takovýhle skládek. V začátku u nás tady zmátla ta cedule. Jo, takže ty vole. Jako pochopitelně dívali jsme se, jestli tady nějaký kamery jsou. Našli jsme vůbec nic. Takže díky bohu. Tady jedině co je taková židle, ty vole, přímo téměř uprostřed místnosti zas. Jako pochopitelně už asi víte dost dobře po těch ostatních videích, kde já se zrovna nacházím. Takže asi tak. Že ta, nebo mám plnou paměť na jedné kameře, takže mám druhou. Tady je výheň. Už asi vidíte sami. To je výheň. Tady je spoustu hajzlů. No, vidíte sami právě, že. Vypadá to právě, že nějak takhle ta místnost. Máme další takovou menší mašinu. Máme nahoře, jsem si všiml, že je klobouk. Jo, to je koší pro psa. A gumová palička. Vojenská bedna nebo něco takového. Podle bráchy je brn. No je to malý rádio. To je pravda. To je malý rádio. Tady na té místnosti se mi hodně líbí ty navijáky nebo vůbec ty kočky, co jsou nahoře. Kladky. Ty vole, tohle to ještě, kdyby se jdou do provozu, ty vole, tak to bude fungovat úplně nádherně. To má i právě, že i hák, to vidíte právě, že lidi sami.
Je to je i právě, že i s hákem. No. To já tohle zkusím trošku jako přiblížit. Je to hodně dost zajímavý, ty vole, taky. Tohle to vypadá právě, že na hák. Na věcí. Ty vole, hlavně tady ten kotel, lidi. Tady ty místnosti, to je takový jakoby pro vás překvapení, protože tam se něco nachází. To pak uvidějí pak sami, no. Celý tohleto. Když vám to takhle posvítím, uvidíte to víc. Malá nádržka. Ať nejsem moc nadržení na tohle, ty vole. Tam malá žemenice. Jo, tady vlastně. To zatím. Jo, je tohleto. Můžeme průjít. Tohle jinak lidi. Není žádná voda, ale to je olej. To je nachcáno. Vždycky se to prodávalo po kýblech, ale ne vazelin a po sudech. Tak to je dobrý teda. Tady ještě nějakou vazelínu v tom máš. Smrdí jak hovno, vole. Tak jo, přátelé, tady jsem objevil takovýhle nádrže. Pochopitelně neobjevil jsem to sám, hlavně brácha. Tak se teda vydáme ty jiné místnosti, co je hned v podstatě tady. No. Tohle vypadá dost zajímavě, lidi. Tohle je hodně zajímavý lidi. Tady to se zase jedná o nějakou mašinu. Opět. Posuvný píst. Něco prostě muselo toho. To je spíš asi čerpadlo, něco takového právě, že. To vidíte trošku rozmazaně. Nebo špatně. Ještě teda záběr odsaď. Tak, lidi. Jdu už teda do první místnosti.
která tady v podstatě je. Což je... asi řemě tohle, protože... tady nic zajímavého není, teď jenom tady vidíte tu skříň a tady nějaký konstrukce, máme něco takového. Máme takovou menší pauzičku od dnešního videa. Mám tady pro vás nový odkaz na novou skupinu, která je v podstatě veřejná. Jmenuje se Bratři v Urbexu. Je to v podstatě skupina, kde můžete přispívat a dávat různé fotky z Urbexu, jo, a podělit se s různými příspěvky, fotky a tedy. Jsem tam správcem já a můj brácha, který my se taky právě že vydáváme na takovýhle prozkoumávačky. Takže pokud budete chtít, můžete se právě že připojit do této skupiny a nějakým způsobem se podílet na tyhle s těma příspěvkama a fotkama. Tady vcházím do další. Tohle už asi vypadalo taky na nějakou dílnu. Protože tady je takováhle kotoučová pila. Prdele. Jo, ono je to. Bylo to pochopitelně poháněno řemenem. Jo. Člověk musíš našlapovat opatrně, ty vole. Ty vole, tohle je lednička. To už jen podle kompresoru táme to poznat. Nějaký regálky, ještě tam něco uvnitř. Je nějaký materiál nebo nějaký prostě bordel. Ty vole, co toho tady leží přímo přede mnou. Ty kráso. Ty vole, to ani nevím sám, co tohoto je. Ale muselo to taky něco být, protože tady je spoustu takových jakoby toho, že jo. Takže jo, jdeme do další místnosti. Jo, tady mi brácha řekl, abych si dával pozor. Nějakuji asi tadyhle tomu, vole. Ty vole, to je to, co jsme viděli. Tam na druhé straně. To musela být něco jako pumpa. Opět. Ty vole, tohle je neuvěřitelný, přátelé. Totež ono je to i tadyhle. To je úplně to samé. To je úplně to samé, co jste vlastně viděli tam vepředu. No, smrdí to pěkně volejem, lidi. Tak, teď jsem mimochodem vylez až nahoru, jenom kvůli tomu, abych vám natočil, pochopíte, je to i na focení, tuhle tu kočku. Jo, dole pode mnou jsou různý čerpala i s tou nádrží. Tady je jinak takovýhle výhled na celou tu halu. Jo. Tady přímo pode mnou je tohle. A tady máme nějak druhou kočku. Dole jsou nádrže taky. Jo, takže jako to. Já jsem rád, že přišel po těchto těch schodech nahoru. Ty vole, jestli to vidí ta moje. A to je normálně to. Jako úplně v pohodě, že jo, vole. To úplně na pohodu. Ale ta kočka je dobrá, no. To je jako...
Takže teď se v podstatě už vydám dolů, protože nás čekají dvě místnosti. První je tohleta a pak je támeta. To je další. Jo, tady jsou nějaký jenom jakoby regálky. A teď se... No jo, tady je normálně retro televize. Ty vole, ale úplně zachovala lidi. To vidíte sami, úplně komplet zachovala. Ty vole, to je něco úžasného. No dobrý ty vole. Tak tady máme další část. A sakra. A je. Tady vám radši ani moc ukazovat ty dokumenty nebudu, protože už jste jednou držkovali. To jsou různý skříně. Ty vole, tady toho je, ale... Těch skříní. Kokot. Ty vole, tak to ne. Tady ještě něčí bunda. Aby se zrovna hodila jako bezdomovci, ty vole. Ty vole, hustý. No, tak tohle už se mi začíná líbit víc. Tohle už se mi začíná líbit víc. Ale schody? No právě, schody, já si myslím, že tady bude možná něco. Laboratoř. Jo, přesně tak, aby tady nebyly laborky. Ty vole. Je to dost pravděpodobný. Šicí stroj rozebraný, ale úplně na torch. Tohle musí být ale kanceláře. Tyjo, tady je žehlička. Hodně stará žehlička. Ty vole, lidi. Budu ještě tadyhle se podívat dál. No fakt, že jo, tady je normálně pračka. Ty vole, je to vážně lidi opuštění tohleto? Ty vole, abysme nikomu nevlezli do obyváku, ty vole. Ty vole, můžeš mi vysvětlit, proč je tady takhle ta židle? Přímo jakoby do sprchy? To se tady někdo honil, když se tady někdo sprchoval? No zase zvon vurhajzlu, opět. Ty vole, ale tohle je masakr. Tohle je masakr, to tady ještě nebylo, lidi. Tohle je to. To tady ještě nebylo. Ty lidi, už teď ten like tam dejte. Ty vole, tak tady toho bude tří prdele, vole. No. Jo, tady je nějaká, ty vole, zase místnost s nábytkem, opět. Ty vole. Ale jo, to prolezeme, to prolezeme úplně na pohodu. Sledujte to, čekujte to. Jsem na druhé straně, to je přímo. Ty vole. Lidi, omlouvá se, že furt říkám ty vole. Omlouvám se, že furt říkám ty vole, ale prostě tohle je něco neuvěřitelného, že jo. Co
No jasný. Tyvo, tady to je obrovský les. Kurva, tady musíme být potichu trošku. Vzduchotechnika, ty pičo, vole. Tohle je vzduchotechnika, lidi. To jsou různý zase dokumenty, archiv. Opět. To je zase opět archiv. Ta skříň asi bude. No, jasně. To jsou různý archivy, v tom to vidíte sami. Mám se někdo objevil zase nějaký nápis, ale to vám fakt ukazovat nebudu. Ty vole. Šatny. Tohle jsou, přátelé, šatny. No, jasně. To jsou šatny. Ale takový binec, ty vole. Tady by se ještě vyřádil humesa, který je. A já svou bych si mohl i utřít prdel něčím. Ramínka. Ten kabát, ten by byl dobrý pro bezdomovce, no. Jenom borda v těch skřínkách, tady nic jiného. Matrice. Ty krávo! Hochu, tak tady s tobou muset pořádně nasvítit, vole. Ne, to je to ucmrdávku, vole. Ty vole, to je plný dokumentace. Ale tady to krásně voní. No právě, to má takovou pěknou voní. Tak, teď je to hezky nasvícený. Ty krávo. Ta kulívka. Ty boty hlavně. Ty vole. Ty, tak tady se bude to. Ne, já si jenom srandu, nic jiného. Ty vole, co je tohle všechno? To je lidi veškerý archiv. Jsou dokumenty, všechno, tam je další počítač. Tam je další lidi počítač. Tohle byla tiskárna nebo fax, teď nevím přesně, co tohoto mohlo být, ty vole. Ale jako... Tohle to prostě teďko mám na tom kanále prvé, vole.